Ahoj, máme tady další den a dneska se vrháme na Colorerun. Včera jsem to ukončila tím, že se bude rodit a už je to venku! Už jsem tetka! Už jsem tetička a to jsem vám asi neřekla, nebo já nevím, asi jsem to ani v žádném videu neříkala, nechtěla jsem to nějak asi předem říkat, zakřiknout, ale původně to měla být holčička Štěpánka a vlastně 9 měsíců jsme byli za to, že to je Štěpánka, mluvilo se na bříško a prostě máme růžové věcičky, mám nafocení členku. A v 9. měsíci, když jdete rodit, 2 dny před porodem se dozvíte, že to nebude holčička, ale chlapeček, takže nemáme Štěpánku, ale máme Štěpána. Takže se moc těším, viděla jsem už fotku, je úplně nádherný, úplně dokonalý. Já vím, jako, že se o dětech nemá říkat, že jsou škaredý, ale některý jsou fakt škaredý a fakt jsou škaredý. Ale vypadá krásně a je takový pomočko, no je prostě první den a my se tam s Tomem pojedeme v neděli nebo v pondělí, takže uvidíte určitě vlog z Moravy. Tam jdeme na nějakou véču, mluvení o svatbě, zařizování a ještě předtím jdeme do Alove, což je sesterská značka nebo patří to pod Alo Diamond, se podívat na snubní prstínky. No, máme toho dneska hodně. A už je asi 1 hodina, jsme po obědě, dali jsme si salát, za mnou chodí takhle Tom. No a za chvíličku vyrážíme, že? No. Takže já jdu hodit všechny materiály z mobilu a z foťáku do počítače, abych měla čisté prázdné karty na focení miminka. Jsem teta! Tome? No? Zakřič, že jsi strejda! Já vím. Musíš to zařvat. Co? Jsem strejda! Strejda. Žádné zrušení. Co děláš? Je tam myšička? Doníku, co ty? Co ty? Co ty? Ty jsi stvrdla? Lelinka se tě nevšímá. Tička. No tak. A co ty, lásko? Co ty? Tak právě odcházíme z Myslbeku a koukali jsme se tam na snubní prstínky, to jsem asi říkala. A musím říct, že z té kolekce fakt se mi trefily do noty, protože já jsem chtěla k tomu svému zástupnímu výraznému něco opravdu jednoduchého. A jenom tenoučky, kamínky, tenoučky samotný, ten prsten, takže opravdu tam půlkaté, co? Povedně, to je hodně lidí. A musím říct, že půlka té kolekce byla fakt decentní, jednoduchá, že Tome? A nakonec jsem vybrala takovej opravdu úzký prsten a podél takhle z diamanty, takže uvidím. A Tom úplně jednoduchý, hladký, taky lesklej, aby to k sobě ladilo z bílého zlata. A ještě se budeme rozhodovat a uvidíme. Ale myslím si, že tenhle vyhrál, že? Mm-hmm. Že byl takový jednoduchý, že nás prostě fakt na první dobrou zaujal. První dobrou? Já nevím, já jsem to měla, nevěděla, jak to mám říct, jak na první. Že nás prostě zaujal hned na poprvé. Tak. A nakonec jsem to měla říct, tak teďka míříme na Colorerun za Anetkou, která tam běží, my tam neběžíme. Je naše želízko v ohni. My tam jdeme na poslední chvíli, tady moc lidí. My tam jdeme na poslední chvíli, takže těším se a těším se. A pak jdeme na něco dobrýho večeře. Já dneska vloguju. Cože? Dneska vloguju. Jo? Mhm. Kde je Anetka? Někde v davu? Stojí asi tak 5-kilometrovou frontu na záchod. Aha. To měla vyčulat někde po cestě, jo? No. Do přelí. Oni tady se s tou kámoškou, víš? Ale krásně. Oni se fotil, oni se tam čepali tím. Stop the way, yeah. Birds jumping and I hear my name, grasping into a light.
Máš to dobrý? Já jsem úplně, mám to pořád úplně od těch barev, ale úplně. Mám to hodně na obličeji, nebo ne? To z boku. No. Schytala jsem to. No na mikině. Na mikině. Měli by tě posilovat ještě víc. Mira si našel novou kamarádku, že? To bude jak ta policie. Jo, policie, je to vlastně ono. Kde máš kamošku, Miro? Na mě, tomu růžovým sexy oblečku. A co ti říkala? Tak zkoušela to, víš co, ale... Kameny. Chcela udělat ty milový bicáky a chtěla ho zbalit. Ty seš to, věrnej Anetce. To máme hodně společný. Už je za tebou. Já si to bude vyříkat. To je super, ale krásná. Cože seš? Co paní řekla? Že nám nás ukazovala sukín. Zvedla. Chtěla mi ukázat prej zadeček. Ale bohužel ho zakrývali ty lajdáky, co máš k zemi. Ty myslíš, ty to je začínali na zádech? Nechte toho! Máme tady třikrát kolem ramentu. Tak aspoň si mě nemusím si čálu. A Anetka už proběhla, nebo ještě po tebe poběží? Co? Však my máme taky pokřik. Běž, Anet, běž, ty to dokážeš. Nečekali jsme, že Anetka bude tak rychlá. Říkali jsme si, jo, to bude tak hodina v tom davu. A před chvíličkou nám psala, volala, že už je tady. Byl kurz cyklu jedné. Ještě ani nestihli dopít. Ani nedopili pivo. Druhý. To dotýkám. Co jsem měla říkat? Třetí? To vypadá, takže jdeme za ní a jdeme na oběd. Do Mimina. Brouk. Parika. Brouk. Tam to není vidět, co to je. Musí se ostřit. Už se zastřel, dej to blíž. Mimo ní náušnice. Takže, já ti přeju taky. Ne, jsou další, nejlepší. Zdravím vás. Trošku romantický chvíli. Trošku trošičku víc. To je. Trošku jo. Takže, ne. Marky jako skvělý fanoušek Mimoňů. Bez ní by ten film vlastně nevznikl. Javoučkej. Už jsme byli až v Americe. No. Jsem si chtěla udělat výlet. Pro... To dala zamíku. Tak výmluva byla. Oni ty náušnice měli buď v Brně nebo v New Yorku. Do Brna jsem fakt nechtěl. Dobrý den. Děkujeme. Teď mlčíte, co? Teď mlčíte. Už mám co říct. Ej, ale kdybyste to slyšeli, to byla fakt pecka před chvíli. Musím říct, že byl fakt výborný. Jste se pobavili strašně. My, ty máš kotel. Umím být velice něžný. Proč se bavíme o těch hračkách? To jsem já, když dostávím Mimo svůj tášku. Mimoň kapkejku. Cože? Co si dostal, Tome? Myslím, že tam je to. Co si dostal? Máš tam ještě něco, ne? To všechno jako. My takhle vypadáme z Mirou, když zjistíme, že máme otak 25. Nevím, jestli tam šlo vidět. Asi jo. A
první chod pro všechny dohromady, tatara. A druhý chod, linguiny s krevetami, máme s Anetkou stejné. Míra má mini burgeríky. Počkej, to nezase zaostřit, tak. A Tom? Chili on carne? Chili on carne. Chicken sweet? Chicken sweet. A chili? To bylo skoro stejný. Chybí mi nádoba na umytí prstů. Ty jsi dala opačně? Ne, jsem to dal do kelímku schválně. Takhle? Jo. Ty jsi dala opačně? Potom jeden. On to dal opačně? Jo. Tak já mu tady říkám celou dobu, že chci vanilku a potom borůvku, nezapomeň. To bylo jí bavit, ne? Já říkám. On to dal opačně. Já říkám, ne, prý. Prý. Takže vanilku a borůvku, musíme to udělat, jo. Takže jednu borůvku a na to vanilku. Jako ono to je úplně jedno, jo, ale já jsem tě chtěla vyzkoušet. Mango. Jednou. Dvakrát. Mila jí s tím pomůže. Tak to my platíme víc za to, jak za to jídlo. Děláš s tím břichem, si úplně jak jedný. No asi tam je miminko. No i předtím tady. No protože tam je miminko. Tam není, je tam lumpíček. Lumpíček, no to je jedno, jestli lumpíček nebo miminko. Korbon. To byla taktický, já jsem viděl, že to naopak. Je, děkuju. Korbon, v čem byl korbon fůle? Já nechci. Pozdě, že to zaplatí. Borůvka a Melka. Malinko. Jak jsi se dívala? Anet, jak jsou malinka ty? Je to naše, už je fakt jako, kolik má? 3 roky? To nemá, tak 4 maximálně. A ta už je prostě fakt obrovská. Ty, to jsou úplně malinka ty. Páni pro linku. Tome? Tome? Takový vražený výraz. Tome. Smíj se. Pro pejsky. A pro linku. Z vitamíny. Tady to hezky voní. Nesmrdí to tak rychle jako piliny. Kolik to máš? 14 kilo? A je to český výrobek. No a my už máme večerní pohodičku. Lilince jsem tady dala nový. Ty, pilinky nehryzní mě. Ona kouše, občas tak jako hryzka. Tady máš banán. To jsi banán. Nechceš banán. A tohle bude konec dnešního videa. Řekni Lili ahoj. Řekni ahoj. Je taková tlustěvčka vykrmená, ano, neboj, neboj, jsi zlekavá, ty jsi zlekavá, ty jsi zlekavá, no jesis, nekosni, nekosni mě, nekosni mě, tam si berou kokina, že, kokina, no, tak řekni ahoj. We will always take a stand for the people.